takový, jako když se, když vlastně ví se o to, no, jako je byl šušený citrony. Já jsem se tomu smáli. Ale tady už nejde o šušený citrony, ale tady jde o našu svobodu. No tak
ty elity se začaly vážně bát svých vlastních občanů. A pomoci ty si, dneska jenom zbraní, zítra bude o ty knoflíky na tom sedmu, že? Jo, a jako buďte bělí. Heydrich, vrah tohohle národa, zastupující vždycky protektor, kde si řekl o Češích. Pozor Češi. Oni jsou jako cyklisti. Oni jsou nahoře hrdí, ale dole šlapou. Já bych vás chtěl vyzvat, abyste se přestali hrbit a začali se šlapat.